v malebné části šumavského podhůří, v místě neprávem zapomenutým a turisticky zatím nedotknutým, možná právě na vás čeká tato z části rekonstruovaná chalupa se svým osobitým kouzlem. Dům je částečně podsklepen, má nové elektrické rozvody a je napojen na obecní vodovodní řád. K hlavní budově náleží 2 vedlejší budovy, původně využívané jako chlév a seník, které lze částečně nebo kompletně zbourat a tím prostor zahrady zvětšit. Zahrada a zastavěná část podlouhlého pozemku o rozloze 746 metrů čtverečních nabízí řadu vzrostlých stromů i vinnou révu. Ve vzdálenosti 20 až 30 kilometrů jsou významná města Strakonice, Vimperk, Horažďovice, Sušice a Kašparské hory. Krásy a kouzlo Šumavy mají svůj vliv i na její obyvatele. Žijí tu milí lidé. Pokud hledáte klid a dobré sousedy, pak vaše přání toto místo splní.